Bratři a sestry, milí přátelé, milí diváci, co nás sledujete online nebo ze záznamu, tak všem vám přeji dobré ráno a všechny vás vítám na dnešní bohoslužbě. Jmenovitě bych chtěl taky přivítat Ester Šmovou a Jirku Prouzu, který se k nám vrátili po delší době a dneska nám taky budou sloužit chválami, tak za to jsme taky velice vděční. Na úvod pojďme vyprosit požehnání pro dnešní shromáždění. Tak pokud můžete, prosím, postavte se k modlitbě. Pane Bože, děkujeme ti za tohleto setkání, děkujeme ti za všechna ta setkání v tomto týdnu, který jsme mohli mít, jak ty pravidelný, tak ty nepravidelný. Děkujeme ti za to, že máme společenství, že si tady můžeme být jeden druhýmu oporou a že si můžeme poskytovat služby, které potřebujeme. Tak tě, Pane, prosím, abys k nám dneska promlouval, aby si otvíral naše srdce a aby si nám i skrze Petra, skrze to kázání řekl to, co potřebujeme slyšet právě teď a právě dneska. Díky za to. Amen. Jo, děkuji, můžete se posadit. A dnešní první čtení je z Matoušova evangelia z 6. kapitoly, verše 19 až 21 a verše 25 až 34. Že Matouš 6. kapitola, 19. až 21. verš. Neukládejte si poklady na zemi, kde je ničí mol a res, a kde je zloději vykopávají a kradou. Ukládejte si poklady v nebi, kde je neničí mol ani res, a kde je zloději nevykopávají a nekradou. Neboť kde je tvůj poklad, tam bude i tvé srdce. A teď verše 25 až 34. Proto vám pravím, nemějte starost o svůj život, co budete jíst, ani o tělo, co budete mít na sebe. Což není život víc než pokrm a tělo víc než oděv? Pohleďte na nebeské ptactvo. Neseje, nežne, nesklízí do stodol a přece je váš nebeský Otec živý. Což vy nejste o mnoho cennější? Kdo z vás může o jedinou píď prodloužit svůj život, bude-li se znepokojovat? A o oděv, proč si děláte starosti? Podívejte se na polní lilie, jak rostou, nepracují, nepředou. A pravím vám, že ani Šalamoun v celé své nádheře nebyl tak oděn jako jedna z nich. Jestliže tedy Bůh tak obléká polní trávu, která tu dnes je a zítra bude hozena do pece, neobleče tím spíše vás, malověrní? Nemějte tedy starost a neříkejte, co budeme jíst, co budeme pít, co si budeme oblékat. Potom všem se schánějí pohané. Váš nebeský Otec přece ví, že to všechno potřebujete. Hledejte především jeho království a spravedlnost a všechno ostatní vám bude přidáno. Nedělejte si tedy starost o zítřek, zítřek bude mít své starosti. Každý den má dost vlastního trápení. Já bych teď rád pozval na stupenek skupinku a pojďme společně zaspívat jednu píseň a poté přijde blok tradičních oznámení.
ty jsi můj král, ty jsi můj Bůh, ty jsi můj vůdce, jsi přítel můj, ty jsi můj král, ty jsi můj Bůh, ty jsi můj vůdce, jsi přítel můj, ty jsi můj král, ty jsi můj Bůh, ty jsi můj vůdce, jsi přítel můj. S tebou trávit čas chci na pořád, ve tvojí lásce navždy být. Ty jsi ten, co vesmír v rukou má, a přesto mé srdce dobře zná. A přesto mé srdce dobře zná. Děkujeme skupince. A nyní blok oznámení. První oznámení se týká jednoho výročí. V minulých dnech si manželé Petr Šuma a Miriam Šumová připomněli 60. výročí svatby, tedy svatbu diamantovou. Gratulace jménem sboru již byla osobně předána. A teď další zprávy a informace, co nás bude čekat v následujícím týdnu. V úterý odjíždí bratr Vlastík Chráska mladší opět s humanitární pomocí na Ukrajinu. Tak prosíme, modleme se i za tento výjezd a taky máte možnost přidat na transparentní účet na nějaké náklady spojené s touto cestou a na nákup potravin k další distribuci přímo na Ukrajině. Číslo účtu můžete najít na nástěnce sboru, na nástěnce tam ve vestibulu na žlutém papíře. Ve čtvrtek jsou všichni bratři zváni na druhé setkání v rámci skupiny nazvané Muži v reakci. Začátek je tedy ve čtvrtek v 17 hodin a je to setkávání, které by mělo být pro všechny muže od 15 let výše. Když tak informace opět naleznete na nástěnce ve vestibulu. V pátek 27. října proběhne tady v modlitebně rozloučení s Vendulou Rousovou. Začátek bude také v 17 hodin. A taky v pátek odjíždí naši dorostenci na víkendový národní sjezd dorostů do Havlíčkova Brodu, tak prosím, pamatujme na ně taky ve svých modlitbách. Teď bych se rád pozval skupinku na jednu píseň a potom i Petra Geldnera a manžele Zárybnické společně s dcerou Kristýnkou. Jestli to... Takže teďka zaspíváme dětskou píseň u zelené přesličky, takže můžeme se dát do toho. Také já vás všechny vítám a zdravím, milí přátelé, sestry a bratři.
Tahle dětská písnička uvedla další část bohoslužby, kterou bude právě požehnání pro Kristýnku Zárybnickou. Než ještě je pozvu sem dopředu, tak takové malé jazykové okénko. Já s dovolením budu mít také jazykové okénko přikázání a protože se mi hodí ta spojitost, tak něco málo na vysvětlenou už nyní. Totiž my někdy v církvi používáme některé termíny pro duchovní skutečnosti, události, někdy pro možná abstraktní věci, které si nedokážeme představit. A přitom ta slova třeba dříve měla ještě jiný, v něčem bohatší význam. A podobně je to právě i se slovem požehnání. Dnes ho používáme v církvi docela často a pojmenováváme tím, když vyslovujeme něco dobrého na adresu jiného člověka. A tak za chvilku budeme vyslovovat modlitby za požehnání nebo s přáním dobrých věcí pro Kristýnku Zárybnickou. Ale v původním slova smyslu, tak jak to znali vlastně současníci Ježíše Krista, tak to slovo eulogia mělo také význam ocenění nebo vyzdvižení daru. Daru, který byl vzácný a neobyčejný. A tak mi přijde, že právě třeba ve vztahu k malému dítěti, k nedávno narozenému, i tento význam nabývá své důležitosti. Že dítě je vzácným darem, je darem velmi neobyčejným. A tak si možná i ten rozměr slova požehnání můžeme dnes při této slavnosti připomenout. Tak už poprosím Jano a Zdeňku, jestli můžete sem dopředu. My v církvi bratrské pravidelně vyprošujeme požehnání našim nejmenším dětem, které Pán Bůh svěřuje do našich rodin. Děláme to podobně, jako už kdysi staří izraelští rodiče přinášeli své děti do chrámu, aby s ním předstoupili před Hospodina. Tak podobně dnes Jana se Zdeňkem přinesli do tohoto shromáždění svou malou dceru Kristýnku, aby nám ji představili a abychom za ní společně Pánu Bohu děkovali. A je nám inspirací i sám Pán Ježíš, kterému přinášeli děti, aby se za ně modlil, a Pán Ježíš s láskou a s radostí je bral do náručí, žehnal jim. Tak podobně se my dnes chceme za Kristýnku modlit. Milá Jano, milý Zdeňku, přinesli jste svou dceru do shromáždění, abychom spolu s vámi za ní děkovali a vyprošovali jí Boží požehnání. Věříte tedy, že děti jsou darem od Hospodina. Slibujete, že budete své dítě vychovávat v Boží bázni a lásce. Budete se za ně modlit a svým životem budete příkladem a povedete ho tak, aby vyrůstalo uprostřed společenství Božího lidu. Je-li tomu tak, odpovězte společně slovy s důvěrou v Boží pomoc slibujeme. Také my jako sbor se za vás a za vaše děti chceme modlit, být vám oporou a povzbuzení na této nesnadné cestě. Tak prosím, shromáždění, postavme se, já se budu modlit za Kristýnku. Kristýnko, ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní na tebou svou tvář a je ti milostiv. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a naplní tě svým pokojem. Amen. A prosím ještě shromáždění o další 2 přímluvné modlitby. Děkujeme i za Kristýnku, za celou rodinu jejich, aby ty si jim požehnal a dával jim sílu k výchově. Amen.
Pane Bože, chválíme tě za tvou přítomnost. Děkujeme ti za to, že můžeme si připomínat tvoje záslibení. Zaslíbení v tom, že ty jsi uprostřed božích dětí. Děkujeme ti za to, že ti můžeme přinášet své maličké, Pane, k tomu, aby si jim požehnal, aby si nad nimi oslavil svůj tvář. Tak ti klademe do tvých milostivých dlaní, Pane, jak tu Kristýnku, tak Josefínku. O to víc ještě nám jde o to, Pane, aby oslavil své svaté jméno, svojí moci, uzdravující moci pro Josefínku. Ty víš, jak nám a jejím rodičům, jak na tom záleží, Pane, aby mohla zdravě růst obě. Tak tě chválím a děkujeme ti za tvoji blízkost, kterou nám prokazuješ. Amen. Děkuji, můžete se posadit. A když jsme říkali, že děti jsou darem od Hospodina, že požehnání je darem, tak ještě vyjádřeno takovou malou drobností dáreček pro Kristýnku. Tak jo. Tak děkujeme, můžeme se posadit a já ještě na chvilku vracím kazatelnu Jirkovi. Poslední oznámení se týká sbírky. Poslední sbírka byla určena na podporu organizace Aroša v Dobrém a její výnos byl 8 306 korun. Všem dárcům tímto děkujeme. A výtěžek dnešní sbírky je určen na potřeby sboru. Těch potřeb není úplně málo. Jednak zatím je možné vidět finance za teplo nebo za podporu činnosti jednotlivých skupin, nebo třeba internetové spojení, když tady streamujeme nebo nahráváme záznam. Pokud se nemáte hotovost, tak můžete přispět i na sborový účet, a to nejpozději do čtvrtka 26. října a uveďte tam prosím variabilní symbol 2023-17. Děkujeme. Já bych rád pozval skupinku na blok 3 chval a při první z nich proběhne právě oznamovaná sbírka. Spasitel.
Svetou krev prelial baránok. Umrel město nás na seba vzal. Ťažkosť všetkých dní, keď umieral. Na kríži v bolesti, na tretí deň. Hrob sa otvára a Ježíš král. Z mŕtvych vstáva, strach odchádza a smrť silu stráca. On zvíťazil. Na
pustým, Pane, veď nevěděl, nastavil více, kým neskonal, viníka hledal, ale stojím tu sám. Jeho Bůh zhojil nás. Jeho Bůh zhojil nás. Za každou zvrhlost, kterou skrývám, za každý můj pokus udobrit se, za srdce slivé, jsou doložné, za každou mincu, minuta tme, jeho Bůh zhojil nás. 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 Zhojil Já se omlouvám za zpoždění, že jsem tak dlouho váhal, já jsem počítal, že 3. Říkal jsi 3? Byli 3, tak jsem se asi zamyslel hluboce. Omlouvám se. V dnešním kázání bych se chtěl vrátit k tomu, o čem jsem mluvil před 3 týdny, jestli to byly 3 týdny. Téma věrnosti, kdy Pán Bůh na svých následovnících si velmi cení právě té věrnosti. A to možná i v kontrastu s tím, že lidé dnešní doby mnohem více usilují o to, aby byli úspěšní, vlivní, spokojení, šťastní. To jsou jedny z nejčastějších odpovědí na otázku, o co v životě usilujete. Nejsilnější současné tendence. Jakoby se věrnost mezi tím trochu ztrácela. A tak jsem slíbil, že se k tomu ještě dnes vrátím a abychom nějak navázali na to, co bylo podstatné řečeno, tak mi dovolte malé opakování. Říkal jsem jednak, že pěstovat nebo rozvíjet věrnost nám není něco, co by šlo úplně nějak samo, automaticky, přirozeně. Protože naše nějaké vnitřní tendence nás spíš vedou k tomu, co je
jednoduché, co je snadné, pohodlné, co je nám příjemné. A být věrný vůči Pánu Bohu, dělat to, co je správné v jeho očích, to není vždycky snadné, jednoduché, pohodlné. Možná právě naopak, že být věrný úplně není pohodlné. Často je to těžké. Často to něco stojí, ale vždycky to má svoji cenu. Když se chceme učit přímo od Ježíše, tak zjistíme, že pro něho existují 3 takové oblasti věrnosti. Kdykoliv Ježíš mluvil o věrnosti, tak to lze zařadit do jedné z těch 3 oblastí. Jedna je, jak jednáme s druhými lidmi, druhá, jak spravujeme a staráme se o zdroje a třetí, jak reagujeme nebo jak odpovídáme na boží jednání. Tomu prvnímu jsme se věnovali už tehdy a nyní tedy jednak otázka správy našich zdrojů a potom komunikace nebo reakce na boží oslovení. Než se k tomu dostaneme, tak nyní je čas na to malé jazykové okénko, jak jsem slíbil už v úvodu k požehnání Kristýnky. Že některá slova používáme v církvi docela často, možná někdy úplně automaticky, možná to vidíme, že to jsou čistě nebo ryze duchovní pojmy a skutečnosti, ale některá z těch slov měla dříve ještě trochu jiný význam. My jsme si toho nedávno všimli na biblické hodině se slovem odpuštění. Protože dříve, než to odpuštění, jak ho známe dnes, tedy zbavení se hříchu, tak se ten výraz používal pro smazání dluhu nebo vyvázání z dluhu. Potom tedy modlitba odpusť mi mé hříchy by mohla být vyslovena třeba slovy škrtni mé dlužní úpisy. Podobné je to se slovem pokřtít. Když mě pokřtí, tak máme před sebou poměrně jasný obraz toho, že někdo, tedy člověk, je ponořen nebo pokropen vodou. Ale dávno před Janem Křtitelem sloveso pokřtít znamenalo ponořit nějakou věc do nálevu, ať už třeba barevného nebo kyselého, s tím cílem, aby ta ponořená věc aspoň z části získala vlastnosti toho nálevu. Možná si řeknete, že to jsou zbytečné jazykové a historické odbočky, ale přijde mi to zajímavé, protože nám tyhle věci pomohou možná ještě lépe pochopit slova a pojmy, které běžně používáme. Zhřešil jsem, tedy mám u Pána Boha nějaký dluh. Prosím za odpuštění, můj dluh je vymazán, už nebude nikdy připomínán. Byl jsem pokřtěn, ponořen do Krista, abych postupně získával jeho vlastnosti. A dostávám se k tomu, protože nejinak to je s tou věrností. Řecké slovo pistos, které čteme v originální verzi Nového zákona, znamenalo také, že věrný člověk je spolehlivý v obchodních operacích, je pečlivý při vykonávání příkazů a je přesný při plnění úředních povinností. Tak je zajímavé, že některé termíny, které dnes považujeme za čistě duchovní, mají nějaké třeba obchodní nebo každodenní společenské pozadí. Věrný člověk je spolehlivý v obchodních operacích, je pečlivý při vykonávání příkazů a je přesný při plnění úředních povinností. A tento význam nám vlastně koresponduje s tou druhou oblastí, tedy jak spravujeme a jak se staráme o zdroje. Především o to, co dostáváme jako dar od Hospodina. A ty dary jsou velmi, velmi rozmanité a různorodé. Nejen hmotný majetek, který máme třeba díky tomu, že tím darem je naše práce, ale také třeba nadání, talent, schopnost, potom také čas je tím vzácným darem
A zdaleka v neposlední řadě třeba právě ty děti, případně podle vašeho vztahu k nim vnoučata, pravnoučata. Na téma věrnosti ve vztahu ke zprávě zdrojů Ježíš vypráví jedno docela známé podobenství o jednom bohatém muži znešeného rodu, který měl odcestovat na delší dobu, aby získal královskou hodnost. A aby ten jeho majetek neležel ladem, tak nějakou část rozdělil mezi 3 služebníky. První z nich dostal, píše se, 5 hřiven, druhý 2, třetí 1 hřivnu. Abyste si nemysleli, že dostal nějaký měšec s pár drobnými, tak 1 hřivna byla asi 35 kg stříbra. Převedeno na dnešní hodnotu, a je to velmi hrubý odhad, tak 1 hřivna představuje nějakých 650 000 korun. Tak si představte být na místě těch služebníků, že i ten, který dostal jenom 2, tak najednou má za úkol hospodařit s majetkem, jehož hodnota je 1,3 milionu korun. A má se o něj postarat tak, aby za tu dobu, kdy vlastník, majitel je pryč, ten majetek nestratil na své hodnotě. Asi většina z vás ví, jak to dopadlo. Dobře pro první 2 z nich. Každý dokázal za tu dobu nepřítomnosti majitele ten svěřený díl zdvojnásobit. Ten, který dostal 5 hřiven, vrací 10, ten, který dostal 2, vrací 4. Majitel dobře odhadl jejich schopnosti. Nikdo nedostal víc, než čím by nedokázal hospodařit. A tak oba 2 slyší následující pochvalu. Matouš 25:21. Správně služebníku dobrý a věrný. Nad málem si byl věrný, ustanovím tě nad mnohým. Vejdi a raduj se u svého pána. Tak to tam 2krát zaznívá, téměř slovo od slova, pro toho, který vrací 10, i pro toho, který vrací 4. A už minule jsem poukazoval na to, jak tam je důležité to slovo věrný. Ten pán neříká správně služebníku dobrý a úspěšný, nebo dobrý a schopný, nebo dobrý a šťastný, ale dobrý a věrný. Protože právě o tom ta věrnost je. Dobře hospodařit s tím, co je nám svěřeno. Jak se nám to daří? Jste zdatnými správci? Jste věrnými hospodáři? Daří se nám zdvojnásobit to, co jsme dostali? Nebo aspoň navýšit tu hodnotu? Zajímavé je, že biblické počty a biblická ekonomie se poněkud liší třeba od ekonomie Miltona Friedmana. I ti 2 služebníci zdvojnásobili tu hodnotu majetku, ale šlo o svěřený majetek, takže oni všechno zase vracejí. Napadlo vás někdy, že kromě té pochvaly nedostali vlastně vůbec nic? Ani 0,5% z toho zisku, který svými schopnostmi, svým časem vyzískali? Takže ta věrnost v této oblasti spočívá v tom, že něco svým úsilím, svými schopnostmi, svým nasazením získám, ale to požehnání vlastně připadne někomu jinému. Na druhou stranu, možná o tomto právě Biblie je, že když někdo má požehnání díky nějakému mému úsilí, mému času, mojí investici, tak i já jsem z toho obohacen a požehnán. Jak říká apoštol Pavel, když se loučí s křesťany v Efezu ve Skutcích 20. kapitole, blaze tomu, kdo dává, ne tomu, kdo bere. Je blahoslavenější nebo je lepší dávat, než brát. A skoro bych řekl, že v Bibli to je ekonomické pravidlo číslo 1. Jako je věrnost v božích očích hodnotnější než úspěch nebo schopnosti,
Podobně štědrost a dávání jsou v božích očích hodnotnější než shromažďování a schraňování. Za dávání budete oceněni, za hromadění nikoliv. A do třetice tedy je věrnost v tom, jak reagujeme na Pána Boha, jak mu odpovídáme, jak žijeme vztahem s ním. A pro popis této oblasti zůstaneme ve stejné kapitole, v stejném příběhu, když se Pavel loučí s efeskými křesťany. Je z toho poznat, že on tuhle církev měl velmi rád. A možná proto je to vzájemné loučení jedním z nejdojemnějších příběhů v celém Novém zákoně. Tam stojí za zmínku to, jak Pavel mluví o svých plánech, Skutky 20:22. Nyní jdu do Jeruzaléma, protože mě duch nutí a nevím, co mě tam potká. Pavel je na cestě, ostatně on byl téměř stále na cestách. Teď na obzoru má Jeruzalém, byť to je z Efezu ještě hodně daleko, ale ví, že tam má dojít. Čeká ho ještě dlouhá cesta, ale na té cestě ho Duch Svatý nutí, jak čteme v našem překladu. Jinde třeba, že je puzen nebo že je sevřen duchem, aby se tam nakonec dostal. Sám si to nedokáže vysvětlit, ale nemůže dělat nic jiného. Jakoby Efeským říkal, nevím, co mě tam čeká, teda tohleto on opravdu říká, nevím, proč to tak je, nerozumím tomu, neumím si to vysvětlit, neznám žádné podrobnosti, ale nemůžu dělat nic jiného. Mám za to, že i tohle je přesně ukázka věrnosti ve vztahu k Pánu Bohu. Možná také motivace, příklad pro nás. Jsou chvíle, kdy tak nějak cítíme, prožíváme a možná to někdy přesně víme, že nás Duch Svatý k něčemu pudí, k něčemu nutí, že nás tlačí něco, abychom udělali, něco řekli, nějak se zachovali. A navzdory tomu, že nevíme, co nás u toho čeká, že nevíme, proč to tak je, že nerozumíme tomu a neumíme si to vysvětlit, že neznáme žádné podrobnosti, ale prostě nemůžeme dělat nic jiného. V tom spočívá věrnost. Přijmout to výzvu jako výzvu od Pána Boha, i když nevím, netuším, neznám. Protože, a to považuji za důležité poznání, poslušnost je naší zodpovědností. Výsledek je pak zodpovědností Boží. On od nás očekává poslušnost, to ostatní je potom na něm. Pokud si pamatuju, tak různé podobné situace mnozí z vás zažili, že vás Duch Svatý k něčemu pudil nebo nutil. Slyšel jsem to vyprávět na skupinkách, na biblických hodinách, že jste to takhle prožívali. Že jste věděli jistě, že někomu máte zavolat nějaký moment, že za někým máte zajít, někoho oslovit, nebo že máte ještě jít o dům dál, někoho pozvat na vánoční slavnost. Těch zkušeností a příběhů je celá řada. Já jsem jeden takový nedávno četl v jedné knížce jednoho kazatele, který byl s manželkou na mezinárodní konferenci a když měli volnou chvíli, tak se vydali na procházku do přírody, protože kolem toho konferenčního centra byla krásná příroda. A asi za půl hodiny, co byli na cestě, tak ten kazatel začal prožívat přesně něco takového. Že ho Duch Svatý nutí zavolat jednomu svému známému. Jenže neměl sebou telefon, tak měl dilema, jestli se má tu půl hodinu vracet zpátky, nebo být s manželkou, kde mu je dobře, nechtěli ochudit o ten čas. Nicméně to nutkání bylo tak silné, že se nakonec vrátil. Nešlo to potlačit, takže tomu svému známému zavolal. Když vytočil to číslo, tak mu došlo, že jsou v jiném časovém pásmu a že ten dotyčný má asi po půlnoci.
Aha, ale už prostě to zvonilo, už to nechtěl zastavit. Když ten druhý člověk telefon zvedl, tak první, co bylo, že mu vynadal, proč volá takhle pozdě. Tak ten kazatel zalitoval, proč jsem to dělal, proč jsem se vracel z procházky, proč jsem radši nezůstal s manželkou. Ale chvíli spolu mluvili a zjistili, že ten volaný má vedle na stolku pistoli a že chtěl skončit svůj život. Že nebýt toho telefonátu, tak by to nejspíš udělal. Takže nakonec to mělo smysl. A že tenhle telefonát, iniciovaný Duchem Svatým, mu vlastně zachránil život. A tak ho pastor na dálku vedl, aby tu pistoli zamknul a aby šel za někým známým, aby prostě nebyl sám. Tak je zřejmé, že Pán Bůh dokáže režírovat lidské životy a osudy i na velké vzdálenosti. A potřebuje k tomu lidi, kteří jsou věrní. Kteří takové nucení nebo puzení neodmítnou. Nenechají ho být, nepotlačí ho, ale poslušně zareagují. Protože poslušnost je naší zodpovědností, zatímco výsledek je odpovědností Boží. Tak nás k tomu povzbuzují i slova proroka, kterými jsme minule začínali. Abakuk 2.4, druhá část toho verše, tam čteme, že spravedlivý bude žít pro svou věrnost. Spravedlivý bude žít pro svou věrnost. A tak rozvíjíme svou věrnost ve vztahu k Pánu Bohu, ve vztahu ke zdrojům, které jsou nám svěřeny, aby Pán Bůh byl oslaven, abychom mohli zakoušet, že tohle to je něco, na čemu záleží a my můžeme být toho součástí. Amen. Pozvu skupinku, poprosím, aby nás vedli ve zpěvu jedné písně, která je zhudebněným žalmem Jen ty, Pane můj, ty jsi můj štít. Takéž to je i naše vyznání.
nebudu se bát ani tisíců, těch, kdo mě pronásledují. Jen ty, Pane můj, jen ty svůj štít, na závodnou hlavu pozvedáš. Jen ty, Pane můj, jen ty svůj štít, na závodnou hlavu pozvedáš. Na závodnou hlavu pozvedáš. Teď je chvíle, kdy se můžeme ve společných modlitbách obrátit k Pánu Bohu. Prosím, pokud můžete, postavme se k této chvíli. Pane Bože, chválím tě za to, že ty jsi ten, který dáváš dobré pohnutky. Ale kolikrát přicházejí mě pohnutky špatné, který podsouvá ďábel. Pane, já tak vyznávám, že jsem hříšný, porušený člověk. Ale děkuji ti za to, že jsi mě přijal, že mohu jít po tvé cestě a poznávat tvé úmysly, které máš s každým z nás i se mnou. A to je pro mě radostí v tom, že to není nic zbytečného. I když nevidíme žádný třeba výsledek, ale Pane, ty tak vidíš a tebe těší naše a moje poslušnost. Děkuji ti za to, chválím tě. Amen. Amen. Pane náš, děkujeme za Kristýnku, ale také za Josefínku. Ty víš, co můžeš udělat. A tak je svěřujeme s celou rodinou do tvého vedení, do tvé milosti. Děkujeme za ně. Amen. Amen. Pane náš, tak bylo slovo o věrnosti, tak nepopulární slovo v dnešní době. Věrnost se moc neuznává. A na druhé straně je důležitý, čemu jsme věrní. Jestli jsme věrní Božímu slovu, přináší to požehnání. Ale my můžeme být věrní na věcích zlých, které nás stále táhnou. Tam je potřeba té věrnosti opustit a přidat se k Božímu slovu. Tomu potřebujeme moudrost tvého ducha. Ty jsi ho nám dal, tak je prosím, aby nás vychovával k tomu a dával nám moudrost do našich životů, abychom dovedli být věrní na ty správné straně. Tak děkujeme za slovo, které si chtěli slyšet a i za obecenství bratří a sestry. Amen. Amen. Děkujeme, Pane Kriste, za to, že to byla tvoje věrnost, skrz kterou tady stojíme. Ale si nám věří život. Chválíme tě za to, že to je věrnost. Pane Kriste, kterou si prokázal Otci a prokazuješ i nám. Amen. Pane Ježíši, děkujeme ti i za rodinu Záhybnických, děkujeme ti za její děti a prosíme tě, aby si jim dával moudrost a sílu k jejich výchově. Amen. Amen. Pane Bože, Otče náš, děkujeme za sílu tvojí věrnosti k nám, za to, že se nemění v čase, že se nemění v závislosti na okolnostech, na počasí, na ničem. Že ty jsi vždycky za všech okolností věrný na 100%. Tak se od tebe samého chceme učit, rozvíjet i tuto stránku svého života a charakteru. Děkujeme za Ducha Svatého, který nám v tom pomáhá. Prosíme, ať jsme vnímaví na jeho nucení a puzení, ať dokážeme využít příležitosti, kdy můžeme se stát součástí tvého díla. Prosím, tak nás veď a požehnej nám, že si chceme připomenout i tu výzvu budiš
věrný až do smrti a dám ti korunu života. Amen. Můžete se posadit? Jak jsem se ztratil v těch počtech, tak ještě jednu píseň chval máme. Dobře, tak poprosím hudebníky, aby nás doprovodili a tím můžeme dnešní bohoslužbu uzavřít. Král lásky je mým pastýřem, ne dobrou cestou vodí. Já nestrádám, když jeho jsem, vždyť on sám se mnou chodí, vždyť on sám se mnou chodí. Tam živý vodám proudící, mou lačnou duši brává a na pastvách tak vonící mi pokrm z nebe dává. Neochvějný, řídí mého Pán nekonečný, miluje duši mou na vrcholcích hor i v temném údolí. Mým pastýřem je lásky král, mým pastýřem je lásky král. Sám ztracený jsem bloudil tmou, on našel mě a k tomu paží obemknul mne svou a radostně vzal domů. Z šedé smrti nemám strach, když stojíš po mém boku. Tvá vůně těší v roklinách, či září do mých kroků. Neochvějný, řídí mého Pán nekonečný, miluje duši mou na vrcholcích hor i v temném údolí. Mým pastýřem je lásky král, mým pastýřem je lásky král. Haleluja, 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 haleluja. Neochvějný, řídí mého Pán nekonečný, miluje duši mou na vrcholcích hor i v temném údolí. Mým pastýřem je lásky král, mým pastýřem je lásky král. Neochvějný, řídí mého Pán nekonečný, miluje duši mou na vrcholcích hor i v temném údolí. Mým pastýřem je lásky král, mým pastýřem je lásky král. A přeze všechnu délku dnů chci stále zpívat tobě, svému pastýři dobrému, na věky ve tvém domě.